Takže dneska proběhlo vlastně cvičení, kdy jsme stavěli protipovodňové zábrany. Tomuto cvičení předcházelo včera zasedání povodňové komise, kdy jsme si vlastně simulovali situaci, kdy stoupá hladina řeky Lužnice a musí zasedat vlastně protipovodňová komise. Dneska se zde sešly složky integrovaného záchranného systému, profesionální hasiči, dobrovolní hasiči, technické služby, které vlastně začaly navážet protipovodňové zábrany a jejich součásti. Dále se zde zúčastnili tohoto cvičení zástupci firmy ČEVAK, kteří vlastně uzavírali šoupat a kanalizace. Samotné cvičení probíhalo z našeho pohledu velice dobře. Podařilo se nám vlastně a všem zúčastněným složkám celou situaci zvládnout z mého pohledu v rekordním čase. Podařilo se vlastně i demontáž těch protipovodňových zábran. Čeká nás 23. vyhodnocení celé situace, kde to vlastně celé rozebereme a zjistíme, jaké postupy bylo možné třeba zlepšit.